Dámy a pánové, dobrý den. Tisková konference Škoda začne za 5 minut. Vážené dámy, vážení páni, Vision T. Je to nielen, že dodávajú automobilu sebavedomý pohľad, ale zároveň aj symbolizujú akýsi štvorlistok pre šťastie, ktorý by mal prinášať šťastie vodičovi. Poďme sa teraz pozrieť na autoriť optické zásahy dverí do Ačkového a takisto do Cčkového stĺpy.
radiusu nějakých 60 až 80 kilometrů, s tím, že Opel Ampera není elektromobil, s kterým se dá jezdit pouze kolem baráku, ale skutečně na víkendové výhodě ukázat, tak je modernizovaný Opel Antara, kde došlo k mnoho výrazným změnám, hlavně pod kapotou, na podvozku a řízení, kde je představený modernizovaný dieselový motor a je k dispozici tady u pultu, takže na vaše dotazy jsme také připraveni individuálně odpovídat. Takže vám děkujeme za pozornost, že jste přišli na náš stánek. A... The future, the icon of the E-Type. As I said, it is the Euro premier performance in terms of on-road capabilities. Now, please share with me a first look at the important vehicle for the Jaguar brand. Has won more than 80 awards before that facelift and before that retune. And that shows that the way that Jaguar is vehicle will happen around end of June, beginning of July. And we all look very much forward to the first test drive.
Ale ještě jeden pokus Fordem Focus. Skoro se to rýmuje. Tak, skenování probíhá, auto si prohlíží okolí. A teď jsme zařadili zpátečku a v tom momentu dostalo auto informaci, že začíná parkovací manévr. To volant se točí, řidič má ruce zdvižené, řidič se v podstatě vzdává a teď kolokrát přeřadí dopředu, volant se točí bez řidičového přičinění a máme zaparkováno úplně vzorně. Můžete se tam osobnout a zase.